Tam to myslím, Pepa skvěle vypíchnul, vystihl nahrávku. Myslím, že i mi to, zrovna mi to nahrál, já jsem vlastně naváděl balón a byl jsem kousek za vápnem a zkusil jsem vystřelit a padlo to tam. No, tak chvíli se to rodilo, ale nakonec to dobře dopadlo, takže jsem rád, že jsem tady a doufám, že se bude jenom dařit. No, já jsem ji naposledy dělal někdy ve starších žákách v Hořovicích, takže si bych to nechal jako povolanějším. Tak teď už budeme vlastně jenom se připravovat na Plzeň, budeme ladit formu a budeme se snažit vlastně všechno podřídit zápasu s Plzní. Tak brzo jsme vedli, krásný gól od Matěje Štochla, to byla paráda. Měl jsem z toho hroznou radost, že jsme šli do vedení, ale pak jsme na 15 minut vypadli trošku z role. Sparta nás tlačila, měla tam nějaký šance. Srovnali, tlačili nás, ale myslím si, že jsme první půlku odehráli velmi kvalitně. Druhá půlka Sparta asi trošku lepší než my, taky jsme tam měli ženské šance, ale musím dneska opravdu před klukama smeknout klobouk, jak jsme 90 minut odjezdili a určitě Spartě jsme byli vyrovnaným soupeřem a určitě do dalších bojů velké pozitivum pro nás. No. Tam bylo štěstíčko trošku u té tyčky, tam Šírlák, já mu řval záda, pouštěl to tam, nevím, co se stalo, dali tyčku, dvakrát mě to tam trefilo. Takže i trošku štěstíčka, určitě pro mě, pro nás, pro celý tým velký úspěch je, že jsme na Spartě hráli 1-1, když v podstatě Sparta dneska nastoupila s nejlepším, co má, takže, jak říkám, pro nás krásný výsledek. Tak, jak se říká, dvakrát do stejné řeky nestoupíš. Říkám, chtěl jsem, dneska jsem hrozně se snažil, ale Spartěni to kopali dobře, akorát třeba Matějáka jsem mohl líp tipnout stranu, ale i když jsem tam byl, tak prostě šlo to za háky, takže Spartěni to kopali dobře, asi jsou na to připravení, na ty Champions League, Evropské ligy a tohle a jsou na to zvyklí. Ale jak říkám, pro nás je nejdůležitější to, že jsme na Spartě dneska uhráli cenný bod. Já jsem rád, že jsme poslední přípravní utkání mohli sehrát tady na Spartě. I v průběhu té přípravy jsme se snažili hledat soupeře kvalitní z první ligy, protože se musíme přizpůsobit tomu rychlejšímu, agresivnějšímu a kvalitnějšímu tempu první ligy. Z tohohle pohledu to dnešní utkání bylo vynikající. Pro nás, pro některé kluky velká škola, viděli, co je čeká, i přesto, že jsme uhráli dobrý výsledek, tak byly tam momenty, když nás Sparta přehrávala v rychlosti, tak myšlení, tam ještě musíme zapracovat a proto jsem rád, že jsme dneska tu konfrontaci tady mohli absolvovat a že si to ty hráči mohli ošáhat na život, co nás čeká za týden. Radek Šíra nastoupil do druhého polčasu z toho důvodu, že začínáme za týden ligu utkání v Plzni a i když zatím tam ta dohoda není úplně uzavřená nebo to hostování, tak podle zvyklosti našich si myslím, že Radek nebude moc tom na utkání nastoupit. Tak jsme na ty pozici chtěli vidět jiný hráče první půli.